Zdraví vás mistr Zavdla, právě jsem doma a vyšel jsem ze školy. Právě si tady táta umývá ruce, ale dneska se otočím na paní učitelku tam s Klárkou, s Nelou. Protože já jsem teďka šel ze školy a slíbil jsem paní učitelce, paní Čelka mi vlastně slíbila, že prostě je to, že se podívá na moje videa, tak právě teďka natáčím a vlastně z tohohle důvodu jsem prostě chtěla natáčet. Víte tyhle věci? Podívejte se na určitě další video, který teďka za sekundu nebo za minutu natočím. Děkuju. Konec, mistr Zavdla končí, amigos, amigo, čus.